No kurva, až mi z toho stojí pták! Adam, první muž, další na řadě. A kdo ty kurva jsi? Alastor, rád tě poznávám. Konečně. A teď ukončím tvůj zasraný život. Dobrý hlas. Nevěděl jsi, že Jess je prozráče. Vážně jsi myslel, že mě dostaneš? Smrtelná duše se mi nevyrovná. Měl bys vědět líp než všichni, čeho může duše dosáhnout, když se chopí vlastního osudu. Myslíš si, jaký jsi frajer, ha? Větší než ty. Postrádáš disciplínu, kontrolu a co je horší? Jsi lajdák. A ty, kurva, jdi do hajzlu, ty rudej sráč. Moc rudé, drž hubu. Haha, jak poetické. Sedři ti to zranej úsměv z tváře, protože rádio je, kurva, mrtvý. Což to? Kurva. Ano, na srdci, Alastore. To je lepší než sex. Musím s vámi nesouhlasit. Rádio není mrtvé, jen ukončuje tohle vysílání. Měj se, ty sráči. Ne, kurva, hajzle. Hell is forever, whether you like it or not. Had their chance to behave better, now they boil in the pot. Cause the rules are black and white, there's no use in trying to fight it. They're burning for their lives until we kill them.